Wir haben Zeit, haben Bock, ja, der Beat ist gebaut. Wenn du nicht weißt, was du willst, ja, dann figure it out. Ich hab Heat und der Gig ist direkt ausverkauft. Ja, alles bleibt wie es ist, schreib den Track auf der Couch. Yeah, it's that time of day. Heute ist alles so ein bisschen mehr als okay. Ich hab ein bisschen viel Style in den Sound gepackt und deine Ohren hängen auf halb acht. Alle deine Freunde pumpen die Tracks. Ja, mache, was ich mache, drop ein paar du mit weg. Ja, zwar noch undercover, ja, ich bleib unter Deck. Underwood wie Ron Wright, denn ich plane versteckt. Ey, meine Jungs haben Bock auf ein Tippet. Du verträumst dein Leben, better live it. Ziehen in der Nacht um die Häuser dieser Stadt, wo es endet, ist egal, denn ich lieb, was ich mache. Sie hat wunderschöne Augen, also hin da. Ja, Klimper, Klimper, ihre langen Wimpern. Gehe zu ihr hin, fühle mich wie Simba. Tanzen den Tanz und benehmen uns wie Kinder. Alles cool, na matata. Sie sagt zu mir, du hast ein Radar. Dicker Groove und der du hast völlig recht. Hab ne Schraube locker, doch, ja, es ist alles echt. Ahoj, já jsem Štěpán. Co čekáš od tohoto výletu, Štěpáne? Čekám, že tento výlet bude velmi náročný upřímně. Šáhnu si na pokraji mých sil, vystoupím trošku z komfortní zóny. A čekám jenom, že to bude náročné, bude to určitě pěkné, ale bude to mít krásné stránky, které tenhle výlet. Jdeš si tady řešit nějaké své vnitřní problémy? Upřímně fakt ne. Já jsem s přáteli na výlet. Jsi v klidu? Jsem v klidu. Dobře. Tak, jmenuji se Šimon. Mým koníčkem je hraní na piano. A nerad chodím hory. Co čekáš od tohoto výletu? Čekám krev, pot a slzy. A taky čekám, že překonám sám sebe. A bude to jdeš si tady něco jako řešit, nějaké problémy třeba vnitřní? Určitě doufám, že tu najdu odpovědi na určité osobní otázky. Dobře. Které dlouho v životě hledám. Třeba jak dlouho jsem schopný slyšet Štěpána. To je upřímně otázka, na kterou jako dlouho hledám odpověď. Myslím to, že jsem našel tu hranici, ale možná ne. Takže čeho se bojíš, Šimi? Bojím se Štěpána. strašně strach. Ne, bojím se nejvíce tady o tuhletu část, jak mě řeší ten batoh. Okay. Tak toho se bojím úplně nejvíc. Hodně konkrétní obava. Jo. Ahoj, já jsem Pája, je mi 23 a mám rád hory. To rád slyším, protože jsi první, kdo řekl, že tě hory má rád. Aha, dobře. Ale na co se těšíš? Na hory. Čeho se bojíš? Bouřek. Jdeš si sem řešit nějaké vnitřní problémy? Ne. To já jsem se vyplýtval, díky moc. Já jsem Honza a jsem tady vedoucí. A moc se těším. Moc se těšíš. Honzo, na co se těšíš nejvíc? Těším se na kvalitně strávený čas s kvalitníma lidma. Konkrétně někdo, nebo se těšíš úplně na všechny? Asi na Šimona s Pavlem se hodně těším. To rozumím, to se těším taky. Asi nemůžu říct, že bych se těšil na všechny, určitě se těším na Šimona a Pavla. Jaká byla cesta? Bylo něco nepříjemného, nějaká překážka? No, vlastně ani ne. Bylo kinda těžké sehnat vodu, vybíhal jsem na každé stanici. Ale na druhou stranu jsme zvládli se nad pivo ve Vidni, to být docela dobrý výlet zatím. Super, Honzo, díky moc. Tak, jsem ve Vídni, čekám tu asi 2 hodiny ještě na kluky, než dojedou, tak musím to projít. Vídeň vypadá jako vždycky úplně fantasticky, strašně čisté. No, moje pocity jsou, že jsem nevyspalý. Já mám sebou jedno kafe, dám asi druhé a možná potom ještě něčím dojedu, abych zvládnul. Mám tam nějaké piva, k tím se asi nakopnu. Nevím, teďka jsem si chvilku táhnul s tím baglem. Nevím, jsem se zmohl dobře. Podle mě to bude fest bolet, mám tam asi nějaký litr zázvorovice, tak to se musí okamžitě vypít. Nic, peace out. Dobré, tak jo, počkáme 20 sekund, ok. Kde je Štěp, Šimi? Štěpec tady za 20 sekund bude, prý. Už to postavil na to, že kontroverzi.
máme tady první problém. Jenom trošku beru ze zasupu, já se trošku bojím, jsem si vzal jenom jeden. Co se stalo? Já nevím. Co to je? Co je Voltaren? Už mi se to je Voltaren. Já se to namažu na koleno. Šimonovi se rozjebal Voltaren v tom. Tady mám ještě. Doufám, že pochválíš to, že máme zatím perfektní přestupy. Honzo, co vyhlížíš? Automat na vodu. Automat na vodu? Vyhlížím petky, nevím nějakou. Máme jednu. Mají tady malý bordel v Rakousku. Chlapci, zamávejte mi u autobusu, co nás doveze. Šimi, co to máš? To je pitivo, které jsem našel cestou na vlak. Yep. A je to, doufám, za Zvorovice. Tak chlapci, zdar. Ještě jsme opravdu zdravý výlet, jestli to je Zdravý výlet. Na zdravý výlet. Čega. Čau. Chlapci, první takový lehčí kopec za náma. Názor? Nejsem v provozní teplotě, nejsme dobře. Já potřebuji, abychom vypili tu za Zvorovici. Co ty, Pavle, jak se cítíš? Ale docela dobře. Docela dobře? Co? Myslíš, že to je jako... Dobrodruh Šimon jde na to. Musíš rozložit váhu. Jako lední medvěd. Jako mední lednět. No víš, jak ti to jde roztáhnout. Kurva, jsem se potopil. Tak to mrdám, no. Tak jo, tak jdeme. Prosím. Strašně to smrdí, ale. To jsou hovna. Super. To jsou hovna, no. Chlapci, co děláte? Jen si boty. A který mám ztráty? Tohle můžu k tomu něco říct? Povídej. Nemusíš mít nepromokavé boty, když máš nepromokovou kůži. Tak. Tak kluci, jak jste se napapali? Výborně. Musí to stýt. Co jsi měl, Pavle, dobrého dneska na večeři? Já už to ani nevím. Já jsem začal tím, že jsem si oloupal jedno vajíčko. Minimálně to, co má bara na týden. Eva by s tím na měsíc vyžila. No, začal jsem tím, že jsem si dal vajíčko, pak jsem si dal paštiku, pak jsem si dal jednu polívku, pak jsem si dal ještě od Honzy polívku, pak jsem si dal lovečák, pak jsem si dal nějaké džerky a pak jsem si dal dezert, nějakou ovesnou tyčinku.
Už se protahuje. To je můj kámen. Honzo, tvůj dneska nejlepší a nejhorší zážitek. Nejlepší zážitek je... Vesní cesta vlakem se mi moc líbila. Líbila nebo nelíbila? Byla fakt dobrá. Byla spoustu jídla, pití. Kolča byla? Kolča byla. A tak. Super, díky. Tak máme za svou první noc. Příroda nás zkouší. Ale po každé bouřce vyjde duha. A i my tak máme dobrou náladu. Ahoj kluci. Ahoj Honzo. Ahoj Štěpče. Jak se máte? Máme se... Dobře, jsme spali. A počkali jsme bouřku. A bylo to díky komu? Díky našemu skvělému Honzovi. Protože on řekl, že bude orodovat za to, že zůstaneme ve stanu. To je pravda, to mi... Honzo, díky moc. Splnil jsem plán. Splnil jsem svůj volební plán. Tak. Na krásný výlet. Ahoj. Ahoj. Zdar. Ale jo, jakože tohle to bylo super vrstevnice, ne? Co, Štěpče? Ahoj lidi. Zdravíme všechny. Já mám jídlo, tak jsem spokojený. U jídla se nemluví. Ukaž mi obě nohy, ať vidíme, jak to vypadá správně. Tak co, 2 boty. To pro mě nebyl dobrý den. Dneska jsem ztratil boty. Jak to je? Jo. Takhle, ztratil jsem jednu botu a ta druhá... Jo, tady ty mám obě dvě. Naštěstí jsem vzal totiž tvoje boty. A pak jsem se smál Honzovi, že mám jenom jedny, že mám mokré ty boty a měl čisté. Když jsme to tak na střídačku, protože jsem se smál, já můžu se tahat s 2. A pak se smál on mi, že já mám jedny mokré. Teď jsme na tom stejně. Teď jsme na tom stejně, takže ale... No život jde dál. Kam se to koukáš, Šimi? Koukám se, jak Pavel cvičí. Ano, Pavel skutečně cvičí, jak můžeš vidět, Kači. tak? Kde Štěp? Štěp odpočívá. Ještě odpočívám.
Šimi, pověz nám, kde jsme a kam teďka půjdem. Tak jsme kousek od toho velkého vodopádu, nevím, jestli půjde vidět teda na tom. A půjdeme teďka hodně nahoru, jako furt nahoru a bude to super, protože je to lepší než chodit, protože potom zase můžeme jít dolů. Super. Chlapci, kolik půjdeme nahoru? 880 metrů. Neskutečné. Tak můžeš. Jsem moc rád, že jsme na horách. Je to tady fakt hodně pěkné. Ale úplně už teď mě sere, že jsem si neudělal žádnou dovolenou jenom u moře. Že bych jenom tak sednul a počiloval. Ale jinak je tady fakt pěkné. Nejsou to hory, není to moře, jsou to lidé, se kterými jste. Tak. To nejde přetlačit. Tak ještě musím říct, že ještě mám jedno moudro. Jo, ráno moudřejší večera. No, tím to štěpět řídí, on zase večer dojde a bude bez večery, ale on přečká ráno a zase půjde dál. Oupa, na stůl nám to dá, ať to oupa, na to není čas, musíme jen na to raz. Je chlad, no, tak se oblečeš, se schováš do klubu. Ukazuju to správně docela, ne? Jo. S tím, že to tam Šimon nevidí. Šaman. Tanec deště? Neschováváš se před něčím vlastně. A před čím se schováváš? Před deštěm? Extreme ways back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the windows, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. Perfect color me. Extreme ways tell me, they help me out late at night. Extreme places I had been, but never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming through. Extreme worlds alone, did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, like it always does, always does. Extreme words told me, they held me down late at night. I didn't have much to say, I didn't get above the light. I closed myself and closed my eyes and closed my world and never opened up to anything that could get me along. Had to close down everything, had to close down my mind. Too many things to cover me, too much to make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, like it always does, always does. Oh baby. Kluci už jsou nahoře. Nevím, jak dlouho tam jsou, každopádně Honzík měl pravdu. Dal to pod 15 minut dokonce, teďka to ukazuje 12 minut. No, takže... Tak, kluci už dobíhají. Totální magoři. A cenu pro nejlepšího světa se vyhrává!
Šimone klasikář. Tak se na vás postavím, kluci. Tak co, pocity, Honziku? Pocity, mám horskou premii. Kolik minut? Já jsem napočítal 12 Mám minut. 8 minut. 8 minut? 8 minut, to znamená skoro polovina času, než si typoval. Je to pravda? Je to tak, jsem překvapil sám sebe zase. Šimi, co ty? Já mám 11 minut, 11 minut. ale myslím si, že stabilně. Nebylo tam prostor pro chybu. A Honza ukázal, že je jako do vrchu nejlepší momentálně. Má našlapáno. Totální borec, Honza. Pájo, co ty? Také 8 minut, já jsem Honzu trošku nechal. Pak jsem ho docvaknul, v podstatě jsme vylezli úplně ve stejné sekundě nahoru, ale já jsem už ho nahoře nemohl předběhnout, protože to tam bylo úzké. Takže do konečné klasifikace jako žádná ztráta. Žádná ztráta, ale nechal jsem mu ta první etapové místo. vítězství má Honza. Mám 4 vteřiny za prvenství, ale jinak žádné vteřiny navíc, myslím. Tak jo? A myslím si, že musím zapracovat trošku na orientaci, protože jsem tam v těch šutrech dvakrát zabloudil. A dával jsem šanci jiným a to nemůžu už udělat. Pavle, sice víme, že rád chodíš na hory, ale co je ten důvod? Proč? Co tě na tom baví? Je to ta bolest? Taky. Taky? Taky. A já myslím, že to ta blízkost v přírodě a to, že s ní tak trošku zápasíš, jak třeba teďka tady. A vyhrál jsi to? Já myslím, že remíza. Remízka? Pěkná remízka. Štěpče, vyhráváš souboj s přírodou? Ty jsi prostě prohrál. Štěpče, kde si myslíš, že se stala chyba? Udělám jako elektronickou tušku. To jako... jsem prohrál. No? Cirka v květnu. No. Ale tady ten úsek byl záživný, ne? Byl zaživný. Ocenil jsem přípravu. Ocenil jsi přípravu. Čím blíž seš smrti, tím více cítíš být neživý. Jo. Aha, a takže děkuješ horám, nebo ne? Vím, že mi dávají tuto možnost. Já bych chtěl, aby si... Hlavu, Honzíku, totiž nahoru dolů. já bych totiž chtěl, aby si do videa poděkoval horám. Tak děkuju. Pavle, zkus to lépe poděkovat horám? Já bych teď řekl děkuju. Děkuju hory. Tak Štěpče, ještě ty poděkuj horám, prosím. Hory děkuju. Oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby, like it always does, always does. Oh, baby. Oh, baby, then it fell apart. It fell apart. Oh, baby, like it always does. Always. Čemi, pojď nám říct na video, jak ti to chutnalo, tady to stoupání. Jo, tak to bylo jak úho s prolezlým hovězím a nedovařenou ryží ze školní jídelny. Poprosím o chuťový profil, Štěpče. Mám si klobásku? S křenem, samozřejmě. Naprosto dokonale. Prostě jenom. Herman? Jo, jako chutná mi to. Ahoj, já jsem Štěpán a dnes večeřím nudle cheese and herbs. Vrátíme se k tobě. Brian, tohle je Štěpán, kdyby se to nevěděli. Podle mě se na to video bude udívat jenom lidi, co Štěpána znají, ale jsem rád, že se vždycky představím. A já jsem si připravil... Ale nevíme, kdo jsi. Inspektor Kluzo. Já chci být tak v neznámu. V neznámu chci být. A připravil jsem si tady stejnou polívku jak Štěpán, akorát jsem si do ní zamíchal ještě salámek. Tak doufám, že to tomu dodají jakoukoliv chuť. A tak to je první chod, jako druhý chod mám guláš. Od maminky, ona mi ho takhle Zapakuovala? zavakuovala. Díky, nemůžu říct tvoje jméno, bohužel. Vrátíme se k tobě. Co máš ty? Já mám salám. Je to pozůstatek salámu A kdo jsi? jeleního. Ale kdo jsi, si nám řekl. Já jsem Pája. Tak, A- ahoj Pájo.
A já mám salám, protože maso je základ. A už dojídáme v podstatě štangli salámu, která... Není poslední, ale. Není poslední za prvé a za druhé mělo to být... Šimon mezi tím vaří vodu. Dobrá, promiň, vraťme se k tobě. Měl to být jelení salát, jak se tady píše. Salám, ne salát. Salát, ano, salám. A mělo to být jelení salám, ale zjistili jsme, že má jenom 10% jeleního masa a jinak je to vepřový salám. Ale to vůbec nic nemění na jeho líbé chuti. A proto si ho tady rozdáváme a Rozdáváme si ho. Díky. Sí. Za horká ta polívka. Ale voním to. Ne. Fuje to. Dívej, očka Sean, uznáš. Kokos, také oči? Jaký Sharingan, braško? No aha, tak to ne, chlapče. Holka. No nie, šup. Oh shit! Pája krotitel ovcí! Ahoj, zdravím vás u dnešního vlogu a vítám na dnešním vlogu Šimona. Zdravím. Šimone. Máš slovo? Já bych chtěl říct, že dneska jsme došli ke si brýle, pak si vidí. A jak víš, že se jmenuje Šimon? Jsi mě Jak se vonznul. jmenuješ? Tak chci říct. Tak povídej. Honza, máš tam místo vedle Já sebe? bych chtěl říct. Mám.
Please do not hesitate to contact a member of the train staff, but we're happy to assist you. And I will wish you a pleasant stay on board, a nice journey to Vienna, and a nice afternoon as well as a great weekend. Ale víš proč, Honzo? Protože my jsme optimální jedinci.